Nacházíme se na nahrnutý hlíně, která v podstatě i s tím nepořádkem byla nahrnutá tady odsud. Tohle už není náš pozemek. Tady trčej, je pozemek obce, trčej tady kabely. Jsou tady kusy plastů. Je tady prostě všechno a to všechno se hrne na náš pozemek. Je to značně do hloubky. Je to hnus, tohle nechávat v přírodě. Plno jsme toho už uklidili, ale už nás to nebaví, protože opravdu tohle to není naše. Všechno je to hluboko do země. Plný střepů a nejrůznějších věcí, které prasata neustále vyrývají a hrnou k nám. Moc pěkný sousedství, že jo? Opravdu tohle to nemá chybu. Tady je riziko potom i chodit, protože skutečně je tady toho požehnaně zahrnutýho. Nějaký plech trčí ze země, opět tlející vykliky. Ukaždý, když to, jsme to vyzbírali, tak to prasata to se rozhrnou. A je to neustále dokola. Plastová lišta. Kusy betonu, no tak ty přírodě zase tak moc nevaděj. Opravdu moc pěkný. Kdo se k nám přijde kochat, tak tady se mu zvedne žaludek. No tohle zase střepy jsou, ale necháme je tady, dokud se obec na to nepřijde podívat.